Ty vole. Ale chápu, že jako... Muži by s tím mohli mít větší problém. Špatně. Chápu, že korba to nezná. Jo, jo, tak jako u korby, co si budem? Tak on... No, ty jaj! To, životě nepoužil. Ty... Ještě nemáme a... sice pět, ale seš mě už ukazuje, že... Na konci mu to dojde. U Janku to dáš? No, uvidíme. Jsem si šel na to cigárko. No, ne, já se musím jí rozkouřit. Tady to se nedá. Proto máš... Já si musím jí asi taky zakouřit. Proto máš jablko, víš? Mám penis. Co? Nemám. Nemáš, já musím zavřít, nebo co? No, dávno. Bys neviděl ten klip u Devi? Ne. No, tak je to blízko. Co? Je to blízko. Bu. Ale uvedli to na žele. Tak, to všechno. Víc vám nenakreslím. Opovaž to uhadnuť. Tak. Já nehádám, já jsem na cíku, kámo. Já jsem na cíku, já jsem potřebovají vydejchat ten kor. Kudě to potřeba rozdechat. Spíš se třeba měl abstáček. Kudě přestaň, ty vole. Kudě slav měl abstáček. Ne, ne, ne. To nebyl absták, to bylo... Já jsem skolaboval. Če, jak to někdo může rovnou? Tak určitě. Já jsem skolaboval s těch kamarádů. Co mám na Discordu? Jsem nechtěl zpět. Komu říkáš? Komu říkáš kamaráde, vole? Bože, si to nedá. No. Už by se taky počurala, tak nemůžu. Aha, tak jo, tohle nechci, já chci tohle. Co je sakra tohle? To, co ty určitě uhádneš. No to nevím teda. No prosím pěkně, já byla jsem první, ne, že ne? Zase hulí, jo? Jsem tím první. Aha, je pravda. A to bylo hodně divný potom, co nakreslil v černý kolo. No, je tak spalená, už je. Typovačka. Rip klip, joj. Co to je za klip? Na cánku. Líbil se náspěj, lebo jsem poslední. Ej, nemůžu, kámo, mám půlku cíga. Mám půlku cíga. Já se jdem tvoje cíga. Užij si to. Nevím, co by to mohlo být. Ve. Halušky. Jídlo, vole. Kdože to kreslí? Pus. No hezky! No, no to jsem zkoušela, ale chodí o pořádný kurz, škodí to zdraví. To on ví. Ježišmarja. Podívej se sám, jsi na cígu. Mňám, no, to psal River. Jen si popliv tu podlahu. River by napsal fuj. Křupky? No to nevím teda. Ne, já tam že špagety a je to blízko. Tak vůbec netuším, co to může být. Ne. Vy co napísal špagety, aby to neuznalo? Ježiš, tak... tam dvě kritu, vole! Protože italsky, vole. Je, normálně jsem to napisal spagety! Oh my god. Spagety! Já si myslím, že Trubčík dneska bude mít dost... Pozor, máme tady nějaký zvířátko určitě. Tak spermie, teda co? Joj! A proč to bylo tak tlustý? No, nevím, no. Perlo to spíš jako salát. 5 hodin, jaj, okej. Okay. Máme to dan! Zvládli jsme první 12. Jajajaj. No, počkej, kolik je? No máme přesně 5 hodin a streamujeme 12 hodin na 4 minuty. A kolik je hodin teďko? 5:00, jo? 5:00. No, ale musíš je odpočíst ten loading screen. Rozbije monitor, já přísám, že rozbije ten monitor. Tak rovnou 24. Jaj, no to bychom vypadali tady. Ale... Je super, že jste takhle vydrželi se mnou a příště zas. Je hlavně, super, že jsi vydržela ty. No, co si bude? No.
Ne, pfu, vole, pfu. Marek. Ne, pfu na mě. A to bylo taky přátelský, pfiu. Jo. Pfiu. Jo, pfiu, jo. No a ano. Už to začíná změkčovat, hele. Ano. To není pfu, ale pfiu. To na něm moc dobrý, to si moc nepomohl. Vypadá, že nejsi unavená, hádej. No já hádám, ale... Ano, to jsou banány, napište to v jednotnou čísla. Evidentně. Ne, bol to mi. No, jasně vedla. Ty kokos. No, dobré. Měsíc to byl, jo? Měsíc. Bezva nebyl kryt. Juhuu! Tak. Že se nepno. Tak. No, mistrovské dílo, prosím. Děkujem, pěkně. No way. Děkujem za 22 bodů. Utěkl jsem Korbovi. Kde je poslední? Korboslav je poslední? Chvála Bohu. Chvála Bohu. Je poslední. No, mám krásný širáct. Ještě je pár hier na Mostava, hej, jakože o tom potom. Ještě vám může předběhnout. Čo? Jo, je potřeba dát odvetu. Ne. Já musím si... Počkej, Háňa si... Já musím jít na nočak. Já si potřebuji nalít nádraží. Jinak, tak bylo hostí, tak to bylo celkem na Hasan alert. Korba, ty nahraješ. OK. Každopádně Háňa si potřebuje nalít do té odcukrované skleničky. Potřebuje nalít drink. Děkuju, Duncane, máš pravdu. Já jsem si tam totiž stáhla ty systémový zvuky, když jsi mi tady dali ty reklamy. A pak jsem to nahodila zpátky hloupě. Korba, já ti ne... Ale teď už by to mělo být zase... OK, a ještě jsem stala i stůl má na mixéru, tady jsem to slyšela jinak a nenapadlo mě to. Že jsem si říkala, proč mám teďka tak jako ticho. A teď mě to došlo, když jsi to napsal. Děkuji, Mirk. Protože to bylo dobře nakresleno. Ne. Aj, jo, takhle. Jak si přihazují ty bodíky, ne, že ne? Lucinka kreslí, teď to můžeš všechno změnit. Počkej, keď Lucinka teraz aj tak nedobehne USR RIP, takže to je nič. Ale USR 5390 to môže predbehnúť. Čo? Ja neviem. Co to je? Ja neviem, ja sa taky musím nalejť. Ja striba ruku. To je niekto uhajú. Jako to vypadá, jak by mal jazvy na ksichtě, hej, ale... No jako jo, no, ale... To je jako mi nedávno. Jenom ty jebák nezačíná naše, že jo? To by... To mi je... Samej hashtag tam vidím. A stejně jsem ztracená. To mám nakreslené. Ztracená víla. No. Gratulka 12 hodinovému streamu. Někdo převzal štafetu. Oftik si děkuju. Děkujem a... Děkuji za společnost, Mrk. Takhle dokonce. Šminky. Šarlatán. Mě napadlo. No, radši asi. Tak. OK, dobře, ale tak to se... OK. Kami. Oje. Ty vole, 190-200 bodů, hoši. A děvčata? Jak to mám dohnat, když jsem se teďko připojil? No to už nedoženeš, no. OK, ty proporce, pozor na to. Co to je? Jak to napadne stejně. You to není, jo. Will to die. Odpovídá všechno. Všechno tomu odpovídá. To čo, jakože fajči? Ne, to je, že má zuby, vole. Aha.
Hroch. Hroch, halo. Hrochot. Já jdu spinka, tak se pokusím nemyslet na blbosti. Dobrou noc všem. Nelinko, krásnou dobrou noc. Ať se dobře usíná, spí. A děkujem za společnost. Jena. Hrnout hlavu a... Oh, ok. To asi dává smysl. Jena. No hyena má to. Ty hyeno. Ty jsi nás nechal vycukat, vole. Vám dala i nápovědu jedno písmenko. Dál, no. Ale bylo to úplně na hovno. That's it! OK, tak. Nádraží. Nádraží. Já už tady nemám nádraží, se přiznám. Mám tady šáňon teplé, tak... Tak si dolej tu skleničku, tu cukrovanou. Tak. Já už se nebudem trápit. Háňo. Už jsem se dost potrapil. Nedělej, takže. Že mě neslyšíš. Neslyším tě. Takže. Slovo. Pomalinku a listě. Ukončím naši 12-hodinovou jízdu. Tak, přesně tak. Děkuju všem za společnost. Vodislav, ale já tě kiknu z té rumky, že na ně mrkneš. Ne. Tak, děkuju všem za společnost, spolupráci, popovídání, podporu, že jste tady vydrželi. Až do rána, tak a dík a dobrou noc, dobré ráno, přesně tak. Takže krásné dobré ráno všem, krásnou dobrou noc všem, co budou spinkat. Ne, už ne, už ne, jsem K.O. Budu si těšit, to zní, doufám. Kdybyste měla zapovinnost, prostě do těch 12 hodin a pak prostě jdeš do hajzlu. Takže zní, Hudku, promluvíme si, beru si tě do domky a čeká nás dlouhý rozhovor. Já dělám Šikana. Takovou povinnost, že přesně tak. Tak, teprve začíná, tak za ně mimo kamery. Ne, mějte se famiozně, odpoledne stream. Ne, odpoledne stream ne, dáme večer stream. Pokud neprospím celý den, tak ne, dáme večer stream. Dáme večer stream, budu se těšit, budeme pokračovat. Asi budeme pokračovat singlovce. Zvažovala jsem nějaké možnosti, takže uvidím. Ještě budu případně konzultovat. Takže mějte se famiozně. Krásnou dobu. No jistě. No, to je to konzultace. Dobrou čet. Dobrou noc všem. Čau, čet. Mějte se famiozně. Ani hostíka už dneska nebudu řešit. Takže projednávat, přesně tak. Protože dej to někomu, otevřít. Áňo. Dobře. No, to je škoda. Tak já, dobře, podíváme se, kdo je dal na Twitchi. Au, ok, ale to je... Okay. Jo, dobře, ještě přesně tak, teď tam na něho koukám. A koukám, že tam je. Takže. Pošli to jinak, tam banán. Pozdravujte. Mějte se famiozně. Všem, co jdete spát, tak krásnou dobrou noc. Všem, co pokračujete v jízdě, tak wuhu. A budu se těšit večer. Takže páček čumáček. Děkuji za ten rok tady. A jdeme na to. Mrk, mrk. Dobro. Mrk. Ach jo. No, vypadá to všem. Tady se říká mrk, no, mrk. A kdo je to naučil, aha? No, vlastně. Ne, říkám, že tady se říká mrk, mrk. Hovno hudek. Ona tam nedala raid, ona tam dala host.